mýval jsem tě vždycky rád, kolikrát jsem nemohl pro tě spát. Život pádí, dnes všecko vím, konec mládí, zas klidně spím. Mýval jsem tě vždycky rád, tentokrát ti musím s Bohem dát. Vlak už píská, když se ti stýská, pak čekej listonoše, snad ti budu psát. Poušku, Poušku, máš ten návštěvu, pojď. No pojď. Snad ne. No vždycky, když tě bylo nejhůř, tak si se smál. Směj se. Osem! Pepiče, no. Počkej, počkej. No. A ty, tohle, tady na písničku tohleto, ty, to co musí, jakou chcete? Na tý louce zelené. No. Ale ne, tu co zpívá Strejda. To, tu, počkej, počkej, počkej. Já, správně. Počkej, nesmí se. Počkej. Tak hraj sám, když to umíš, no, ty. Kluci, tu naši. Přece tvoje písničky. Mně se zdá, že budu muset na výchovu toho chlapce dohlédnout sama, aby